Halleluja, sláva Pánu. Bůh je dobrý, amen. Amen, amen. Víte o tom, že Bůh je dobrý? Kolik z vás to víte, zvedněte svou ruku. Halleluja. Každý den říkám, Bůh je dobrý. Když se lidem nedaří, říkám, řekni, že Bůh je dobrý. Protože když se tobě nedaří, to nezmění to, že Bůh nebude dobrý. Bůh je pořád dobrý. Bůh je stále stejný včera, dnes a na věky. Amen. Amen. Halleluja. Víte, když jsme chválili Pána, tak mi přišla taková myšlenka a říkám, vzpomínáš na to, když se procházeli apoštolové a když kázali evangelium, kolik z vás na to vzpomínáte? Asi nikdo z nás, amen, ale Duch Svatý, který je na tomto místě, on to dobře ví, on si dobře na to vzpomíná, amen. Víte co? Duch Boží je tady, amen. Ježíš Kristus řekl, já vám pošlu přímluvce, on bude s vámi. On bude s vámi, on vás uvede do veškeré pravdy. Já se trošku představím, já pocházím z Moravy, z Ostravy, byl jsem vyslaný jako misionář, pastor, sloužíme v Chanově, i tady v Komutově, v Litvinově, založili jsme tady církev s manželkou, už jsme tady asi rok. Víte, Bůh dělá mocné věci. To je škoda, že tady nejsou bratři se mnou, by mohli dát svědectví, ale věřím, že se jednou s nima setkáte. To jsou lidi, kteří byli vysvobozeni z drog. Jeden člověk z Chanova, všichni známe Chanov? To asi. Možná celá Česká republika slyšela o Chanovu. A víte co? Bůh tam udělal dobrou věc. Člověk, který prodával drogy celému Chanovu, který dovážel drogy až do Anglie, z Ústí, z Teplic, dokonce z Komutova, z Litvinova se sjížděli, aby si kupovali od něho drogy. Tento člověk přijmul Krista, položil drogy a řekl konec. Mým pánem bude Ježíš Kristus. Mým pánem bude Ježíš Kristus. On řekl, já už nebudu sloužit ďáblu, já už nebudu sloužit tomuto světu. Říká konec, dělal jsem špatné věci. Já vím, co je skutečný život, Ježíš Kristus. Bůh udělal dobrou práci a víte, co skrze toho člověka přišli další lidé k Pánu. Další lidé k Pánu. Sjíždíme se takhle v Chanově každou neděli, dneska nemáme službu, protože jsme ho měli v pátek. Ale sjíždíme se takhle každou neděli v Chanově a máme tam poženané služby. Pán jedná na té službě. Díky Pánu za to. Víte to, že jsem dneska tady, to je milost. To není nic zaslouženého, to není to, že jsem někde vystudoval biblickou školu. Víte, já jsem vůbec neměl biblickou školu. Moje biblická škola, víte, kde byla moje biblická škola? Mezi lidma. Já jsem šel mezi lidi, já jsem šel mezi ně, já jsem šel do těch rozbitých baráků, já jsem šel za nimi a řekl jsem, hej, ty potřebuješ Krista, ty nemůžeš takhle žít, i já jsem takhle žil. Hej, on je svoboda! Tento svět ti dá otroctví, ale on ti dá svobodu. A ty lidi vyrůstali, oni potom přišli do církve. Toto byla moje biblická mezi ně, víte, někdy lidi znají hodně, ale neví vůbec o tím, co Kristus dělal s lidma. My nepotřebujeme hodně vědět, my potřebujeme mezi něma být, amen. Víte, co potřebuju? Potřebuju vás obejmout. Potřebuju si s vámi podat ruku. Já potřebuju se dotýkat vás. Ten čistý dotek, amen. Protože když Ježíš procházel, spoustu lidí se na něho tlačili, spoustu lidí se ho dotýkali a víte, co jemu to vůbec nevadilo. A i nám by to nemělo vadit, amen. Amen. Víte co, já jsem včera s bratrama, my jsme byli v Ostravě pozvaní na jednu službu a já jsem s bratrama, když jsme jeli večer domů, tak já jsem s nima mluvil, protože spoustu bratrů mají ještě neproměněnou mysl a mluvil jsem s nima o takové jedné věci a víte co, já chci dneska udělat takový první krok, protože jestliže něco budu lidem říkat, tak já musím být vzorem, amen. Amen. Jestliže budu někoho vyučovat, udělej to, tak já to budu muset udělat první. A já chci udělat dneska takový krok. Víte, já jsem nebyl vždycky pastorem, ne vždycky jsem kázal evangelium, byl jsem velmi špatný člověk, byl jsem baraba. Já jsem byl člověk, který v Ostravě, byli jsme 12členný gang. A víte co? Nebylo to, stydím se za mou minulost, ale dneska je to svědectví Boží slávě. Chtěl bych udělat takový krok, měl jsem špatný